To bude tady někde. Já vás zdravím od dnešního videa, jelikož včera jsem vám říkal, že dneska jdu na ten ústřední hřbitov, jelikož jdeme se podívat na hrob, kde je taky nějaká rodina Ledvinova. Včera jste viděli, že rodina, která je pohřbená v Židenicích, není podle všeho jejich rodina, takže jdeme to zkouknout ještě tady a spojíme to ještě s pár hrobama tady. Takže jdeme teďka teda cestou, ne cestou. Polem, ne polem. Jo, to já ti taky řeknu gól. To zase matka zase vymyslela. No. Matka zase vymyslela, že jelikož otec zase měl problém. No. A takže já nemám tu pračku. No. Takže ji za to budu platit. že jí otec furt nadává, takže jí každý měsíc mám dát 5 kilo. Tak vidíš, tak, jak to chodí. Je špatné. Je to na těžký časy. A že otec, ale za to může otec, že jí furt nadává. To už je to stáří. Že jí furt nadává, je málo šetří a to. Ale to je tím stářím, on už prostě to už s tím nic nedělá. Lidi, kteří jsou starší, já vím, už jsou víc nervní. Já vím a otec, že matka to vymyslela, takže. Jo, zase jdu podívat tady ještě, jak to vypadá pěkně. A tady máme 11. To je 13, takže my budeme muset na druhou stranu. Ano, to bude tady někde. Jo, tady to je docela osvícené. Já jsem vzal pár svíček, takže. To je masakr, jak to tam, dívej, tam taky. Tam je tyvo, to je čerstvý docela. Jo. Tam je taky toho docela hodně. To je čerstvý. Počkej, až bude trošku tma, to bude ještě hezčí. No já vím. To je čerstvý. Ano. A je datum, kdy to zostalo, tam není. Tam datum není. Zatím teda, no. Vidíte to, lidi, i tak to chodí. Tak třeba to byla ta rodina, co jsi viděl. Odnostář, podle toho. No, co nejde do videa, protože to, co? Jako myslíš, že jsi radista, ty vole. Půjte smrát. Takže my teďka půjdeme levo. Ne, tam musí. Počkej, ale tady má 12, tady je 13. Tam je 7. Ale to není, to je číslo, jako, ale ne ta řada, podle mě. To je 13 skupina, to je řada. My musíme na skupin, 8. Tak to je ta. Takže my musíme tam někde. Že tady byla 12. Tak já kdyby pršel, tak bych nešel. Jo? Takže říkám, bylo to jakoby docela blbý to počasí. To ono to už takový bude. Kdybych chcel, abych nešel, protože říkám, nevím. Jako nemocen se necítím, ale prostě něco jako takový divný. Je možné, že ledva země vytalo všechnu energii včera. To je možný. Na ty dušičky, víš co? To je možný. Na dušičky země tahal energii v noci, ty jo, a já jsem úplně vyšplusnutej, ty jo. 12, takže ještě. Skupina 12. Bude líp vypadat, až se zetmí trochu. Tak jo, to každopádně. Včera jsem tam byl taky, takhle, když jsem tam přišel, ještě bylo docela světlo. A byl jsem tam až do tmy. To tady určitě budou nějaký zajímavost. Jo, ale až to bude osvícený, tak to jako vidět v té tmě. Jo, tak to
se můžeme podívat i k tomu památníku. No, já se půjdu ještě na náš hrob. Prvý. Tak co máme tady za skupiny, byla asi desítka. Asi taky nějaký čerstvý hrob, jo. Jo, ještě vykopaný. To je ano, to je čerstvě. Ty vole. Takže lidi, tady máme čerstvě vykopaný hrob. Asi bylo někoho pořbívat. Ano, to je čerstvě, ano. A nebo někoho vykopali. Ne, toho vykopali. Sergej. 1963 Marie 92. Toho jasný, toho vykopali. Že jako masakr. Tak to jednou budem ležet mít. Budem spálení, prosím tě. Jako to je všechno nahazený v tom a pak to tam budou házet zpátky. Jo, jo. Takže my musíme zase spát. Ano. To je masec, ale zase si to vem, zase tak hluboký to není, tyjo. Tady je takový hlubitej ten. Tak tady máme 10. Tam bude 8, ne? Svíčovým svíčky, no. To asi je, to je tam musíš dát. Tak to si musí dát svoje rodina. Tak si já cizím hrobu měl něco dát. Jako je, víš, jak jsem to myslel. No. Že je tam musíš dát. Kde tady by měla být další? Toto ne tohle, to, co je napsané jenom písmeno, to není ono. Musí být řada, skupina. Přece by musí být ještě nějaká skupina napsaná někde. To je tak debilně počíslovaný, tyjo. To bylo to stejný včera na tom Židenickým. Exhumace, sester, fy vole. Lidi, exhumace. Víš, co oni vymysleli, že, ale pak to asi nějak neprošlo, že by některý hroby, kdo by chtěl, ano. Bylo udělaný nahoru takový okýnko a že by znovu je viděl furt na toho neboštíka. Pane Bože. Jo. No, já se dostaneme k té 10. řadě. By mělo být tady někde, kurník přece. Tohle je něco jiného, toto je řada, ale my potřebujeme. Si půjdem někam, já bych šel nahoru a tam. Tyhle tady to nějak moc nesvítí, že? To tady asi doví. Tady už nikdo nechodí, tak podle mě ty rodiny všechny vymřely. Tady zůstaly jenom hroby. To se podívej, tak tady nikdo léta nebyl, nebo tady. No. Tady poznáš, že tady nikdo léta. To je mazec, ale. Tady nikdo léta nebyl. To bude víc než léta už. Nebyl. Inženýr Vojtěch, že by tady byl Vojtěch. Ne, teď ten půjde do Finska za chvíli. Ten už tam měl být, je Finský. A jako, a to je jako rodina Ledvinova, nebo to je jako... Ne, tam je víc Ledvinů pořben, jako ne, dva tam jsou. Jan Ledvina ještě někdo tam je, ale...
Tak tady bych to vzal. Tady máme Gugu, to je jméno. Guglo. Guglo. To je jak Guglo. Jiná Horvátová. To bylo taky nějaký z těch 20 tam. Tady taky nikdo už dlouho nebyl. Půj, to je smraz těch svíček. Tady nikdo taky nebyl. Zahnáš ho. 55. To poznáš tohle to pole nebo tady to poznáš, kde někdo byl a kde nikde nebyl, nikdo dlouho. Tady máme 12. No to je právě, ale to je řada, my musíme mít skupinu 8. Tady je skupina 16 zase. Tak si jak je to číslovaný? To záleží, jestli je to od spodu dolů, nebo jestli je to, ale jestli 16, to já bych řekl, že to bude na vrchu. Že to bude na vrchu. A jak dole byla 12, tak jo. Tak tam je plánek nějaký, ale to musím vyznat, jak vidíš srandu. Jsme moc na vrchu, podle mě. Tak tam. Ale je dokonce skupina 24. Co? Tam už. Zase dolů. Tady máš srdíčko dokonce, dívej. Jaj. Ač? Čerstvo. Kde? Jo, tam. Tam. Rodina Horvátová, další. No, ten to bude ještě čerstvější než tam ten. Tyhle tam mají taky a tam mají u toho ještě lavičku. Jaj, to je masakr. To byla nějaká hudební rodina asi, člověče. Asi jo. Jo. No má to opět se. To je jasné, to je, když se podíváš podle výzdobí, to je úplně jasný. Tímíra, ale to je. Rafaelek.
Girga, to žilo snad jenom rok, tyhle něco. Rok? A Vladimír Girga, tyhle to nejsou, jako to se mu nedožili vysokých věků teda. Jo. To poznáš podle velikosti, co je, to poznáš, koho to je. Když takový hrob musí stát peněz? To je vlastně, oni to mají z těch dávek. Oni to mají všechno. Ty vole, tohle. No tohle ne teda. No tohle ne. Ty vole, ty. Ty vázy tam. Tam je další hrob. Jaj. Vidí, jede nám autobus, tady dokonce jezdí zadarmo. Pouze jenom na dušičky. A neprojede. Vidí, neprojede, protože tady je auto. Musí odjet. To no, ale to bychom měli někam do prdele, ty jo. Se budeme tady někde to najít. Jo, takový vázný. Jo, to je zajímavý. A lidi, už nám zase jede. Takže tady lidi máte další asi hajková, tyjo. A jdeme se pojet na čerstvý hrob zase. Tyjo. Jo, to poznáš, to poznáš, toto, to poznáš. Tak. Teďka bych to vzal tady doleva, ne doprava, tady kolem toho a to bude někde tam. He, tam máš taky pěkný hrob, tyjo. Tak tam jsme u toho byli. Ne, u toho to ne. To jsme nebyli, jde. Jo, tady za. Hej, taková fotka, tyjo. To bude někde až vzadu. To bude. Džula. Ne, podle mě musíme, jo, tam, tam. To říkám, to někde bude až, až úplně vzadu. Protože když jsme šli nahoru, tak tam nic nebylo, takže to musí být někde tam. No ale když se přiblížíme vždycky tam, tak se to zvedá, tyhle, já to nechápu. He, městská márnice. Já. Jdeme, tyjo. Jdeme si tam natočit. Bezpečí, bezpečí, infekce. Jdeme si tam natočit. Mražáky. Nějaký ležet.
Takže lidi, zatím neúspěšně. Ale to najdem. Jo, to je to. A je skupina, musí být taky někde napsaná, 13. 13, takže tam. Já si obávám, že to je pomíchaný ty skupiny, ale to pak nesouhlasí vůbec. Tam byla tyhle 19, tady je zase 13. Času dost. No, bude tma, tak se to bude hledat hůř. Protože já jsem třeba ten hrob už dal ve tmě, jako jo, ale to bylo jak to mazec. Tady není napsaná zase skupina. Ještě bych šel. Jakože nebude jenom toto, že toho bude víc pomíchaných. Jo, ta osmička tady musí být někde. Tak tady máme skupina. Jedna. Skupina jedna. Tak teď mě teda posel hlavu, teda, protože pak... A zatím je 50. Tak co tady budeme hledat asi 5 kilo, tady je 5. Tady je 5. Tak lidi, to jsme omáhaní, já nevím. Tady je 5. Tady je 44. Tak tady už to nebude. Ale to se, tady je 57. Tady už to nebude, tady. To je taky hrob. Brzo bohatý. To byl ten herec, ne? Jo. A ten ještě žije. Brzo bohatý. A ten ještě žije, ten herec. Tam asi ne, to musíte jít tam. Hlavní odpored, jo? Ticho, ten je hlavní, jo? Jo, a můžu se zeptat, náhodou skupina 8, nevíte, kde by to mohlo být? Ježiš, to by je to. No, takže vyhledáme skupinu 8 a našli jsme jedna, tam je 5 a KS. Ne, opravdu to, mě to nic neříká. Dobře, děkuji. A vyhrabaní, takže tam bude taky díry. Ne? To už asi je vyhrabaný. Jo, a toto. To budou ty urny asi nejspíš, nebo nevím. Jo, to bude asi ono. Protože tam máš památník. Jo, to bude ono. No, jsou vyhrabaný urny, ale tak tam už nepůjdem, ale ne, teď. My musíme najít napřed ten hrob, dokud máme světlo. Tak můžeme tady, já se můžem podívat. Protože to stejně za světla už. Můžeme tady na to narazili. Tak mě povykládáš příhodu z památníku teda. Víš něco? Vůbec? I mlčí, tak neví, bohužel.
No to tam, co si tam... Ježiši. Protože tam jsou taky nějaký... Jo, tam jsou taky, no. Tady jsou ode mě. Já se můžem podívat ode nám. Rusko, no. Jo, to jsou ti parti. To už tak něco, si ty urny už... Ty popely už budou docela starý, že? Z války. Jo. Vidíte lidi, tady všichni padli. To je lidi, co? To je uren. To je Tomáš 1902 se narodil. No, ale 45 to. Jo, to je Tomáš před válkem, to je za války. Je ta 40. Když ty urny už původní nejsou, to už předělávali. Sami Rusáci. Tak, a my se vydáme. My se vydáme zase ke skupině 5. Ale škoda, že nemáme ten spirit box, tady to prej moc nefunguje, Drápek tvrdil, že na hřbitově to nemá cenu zkoušet. Protože duše tady na hřbitově nejsou. Tady jsou jenom těla, prej. Že duše jsou všude možně, jo? Ale ne na hřbitově. Oni se nedrží, jo, tady. Protože tam máš taky nějaký... No uvidíme, podíváme se tam, jaká je tam, tam nějaká skupina. Co pak ještě tady, to. Odpočívá rumunských vojáků, to je 1569 rumunských. No jo. Tady je 80. To je 81 řada. 81 řada. Skupina 80. To už jsme daleko, 80. Takže já vám to zapnu, až se zase vrátíme zpět, já vám to netočím výtečně dlouhavě. Takže lidi, my zase pokračujeme, jsme se vrátili z toho památníku a jdeme zase zpět a hledáme pořád a furt nic.
Nikdo nám to nepřeje, ale to... Už se nám pomalinku z lidí stmívá a za chvilku bude tady tma a budeme se bát. Já už jsem se bál, že vylezlo těch 20. Jsem se bál. Já jdu vždy před vším lidi tohle hrobu, takže jsem mi to nechtěl nějak točit. Jediná lubá slova. Tak, a jsme kde? Tak to je skupina 5 tady hned vedle, ne? To jsme skupina 1. A jo. Skupina 1. A tady je 5. A tady je 5. Takže kam dolů nebo nahoru? No, zkusíme nahoru, no. To zase znáš ty duše všechny vysejou v noci energii. Možný, jak jsem přišel z toho vědeňického včera. To je možný, že jsi byl vysátej. Já dušičky vlastně, oni mají povolení k nám i na svět, takže to tady budou všichni. Tak to jo. To je pravda, to tady budou. No, tady všichni. A tady máme co? Jedna? A tady máme řadu. A tady? Z této strany? Nic to. Tady. Skupina 9, jo, tak ještě jedno číslo. 8, aby to bylo. To jsme blízko už. To bude tady. Někde. Tak podíváme se tady. Ej, už jsme blízko. Já, tady normálně snad vánoční, ne? To jsou nějaký růže, nebo co to je? Jo, vědavný. To vypadá nějaký růže. Jo, to jsou růže. To mají tak, to je počíslovaný, že vůbec člověk neví, jak tohle je. Ale podle mě, já si myslím, že to je různě uskovávaný, takže to podle mě je různě toto. To je podle mě pomíchaná skupina s řadou. Ano, podle mě to je skupina. Skupina. Tady to taky vypadá, že to bude... Tady já si myslím, že to je pomíchaný. Tady už je 15 zase. No totiž tady je to se... Ta jednička, tam 58. My hledáme osmičku, vedle. Právě tam byla devítka vzadu. No, člověk by normálně řekl, že by to mělo být zase. Ano. Tady je jedna, tady je 15. Tady je 15. No, to zase úplně... A tady je 15. A on ještě na 20. No nic, tak jdeme zase tady. Je to tady těžko, tady už jsou velký čísla zase. To musí být někde tady v těch... To je devítka, ale devítka, tam byla to, devítka. Že tam už byla právě devítka, to musí být někde tady. V těchto místech už.
to říkám, já si myslím, že to musíme projít jednotlivý typ. No, ale vždycky nějaké ty ulice musí obejít. To je číslo, vidíš to? To je číslo, máš zpět jedna a potom 54. To je podle toho se nedá orientovat. Podle čísla. Tak to tady. To je zase jednička. To tady je zase jedna. Ale je 21. Ale je 54. Tady je jedna lidi, takže já vůbec nevím. No, tady je 60 nebo co to je? Jako to vůbec nesouhlasil ty čísla. Jak jsi říkal, to je prostě rozházený. To je rozházený tady kolem. Jako to je úplná debilovina tohle. To je rozházený kolem do kola. Tady taky. Lidi, vidíte to? Tady je jeden hrob a jaký to je problém? No jasný. A já taky jsem to hledal hodinu. A taky to tam bylo rozházený ty čísla. Jo, tak pak jsem našel takovou uličku prostě, jo, kde by mi ani nenapadlo, že by to bylo. Tak toto. Joj. Saklouže. Tady je 59, zase ježišmarja. Tady je 59. Tak tam. No tam asi nevím, tyjo nič. No jinak to vezmeme dolů, no. Tady je ta devítka. Tady je 15. No tady je 9. Zkusíme to tady dole. To uvidíme. A tu to budu muset zapnout světlo. Tady zase jedna. A tam byla jedna, tady je jedna, tam byla jedna, ty to jsou tři jedničky už. A tohle? No to je zase pětka. Zde jsme byli už. Tady je pětka, takže... Zde jsme byli. No ty vole. Normálně. Lidi, toto není normální. Když je někde devítka, tak přece někde u toho už musí být osmička. A místo osmičky, tak je tam 16 nebo 15. 15. Jsem nejbližší bylo 15. Tak to je to za úle tohle. Nejbližší bylo 15, co jsem našel. To je hrozné. Tak tady je 9. A tady je 9. A zkusíme nahoře. Byli jsme tam. Nahoře. Já myslím, že asi jsme tam byli. Jo, tam jsme byli. Tady je 15. Takže tam... Jo, a tady jsme taky byli. To musí být někde tady. Hej, vůbec nevíme, tyjo. Na tom chaos. Myslel jsem si, že už jsme na dobré cestě a vypadá to, že furt ne. Jo. Devíta. Tady je taky čerstvý hrob. Já vám na chvilku posvítím, ať to vidíte. Tady. Ale kdo je tam pohřben, vám už nepřečtu, protože je to to tam ani není. Takže pokračujeme. To tam ani není. Kdo tam je?
ani nemáš. Ty při představě, Romane, ale že jednou, že bude chodit rodičům na hřbitov. To je hrozná taková představa, že... To já, to je naše, budu mít místo v Šaraticích, takže já budu jezdit asi do Šaratic za něma. Taková představa, tyhle, že... Jedno to čeká každýho. To je jasný. Tak tady je skupina 15. No zase 15. Zase. Zase 15. Tak jeď. No a tady je 21 zase. Tady je 21. A. 21. Já není tady nějaká tabula. No tak tady asi ne, ty vole, to by člověk musel... Ty vole, tady musí nějaká tabula, protože kde jsou ty řady. Protože jako... No řada, no. Tady máme, ale tam 20, tam jsem našel 23. Tam je to, já, to mě to teda vysvětlí. Tady je 19. skupina. Co? Takže já vedu mobily. To je super. Aby ta už jako je, jo, ale... Tady to souhlasí, 19, 20. Ano. A kde je teda ta osmička? Odchybí osmička. No. Vůdna chybí osmička. Dívej, to je záhadný číslo tohle. No to jo, to je záhadné. Už to, jak dlouho to teď hledáme? Už hodinu? To je od 4 a je? No, jo, hodinu. Už hodinu. Už hodinu to tady hledáme. 19. 19. No nic, tady jsme to už prošli, musíme zase sem hledat. Toto. Adolf. Jestli něco tam vidíte, tak tam je Adolf. Jo, to se... Jo, to mě vidí. Kdyby se ztratila skupina. Ona se nestratila, jenom nevíme, kde je. Ano, přesně tak. Ono se to... Protože tady říkám, tady je to počíslovaný penál. Jo, tady jsme byli u tohoto. Tady jsme byli u těch vás. Tak, 18. Dvacet šest.
To je úplně přeházený. Tady to je přeházený. Už se blížíme pomalu k nám, tyjo, no. Ke mně teda. To se blížíme. Lidi vůbec nebyl. Tady něco máme. Ale... Jo, to je ta doprava, to je. Jo. Počkej, tady to je. Tady je plánek. Počkej, 90. A je tady něco vždy. H3, ale to jsou H3. Počkej, H16. Počkej, 4. To je 6. 7. Tady je u hlavního vstupu, je 7. Jestli no to... Ale jsou to čísla. A tady je 9. Tady je rozptýlová loučka. A já tady jako, jak se na to dívám, tady je zas 1. Tady prostě osmička není. Tady osmička, tady je 7, 5, 9 a osmičku nevidím. Musí tady ale být. Tady ještě svítí, já se ještě podívám. Zase tady... Ale jo, se pan na internetu na plánek hřbitova. To máš tadyk. No, ale to je tak, Kolumbáriu. Že člověk se v tom ani nevyzná, co tohle je. To je jako já se dívám, ale prostě tady je 7, 5, tady, to by mělo být někde tadyk. By to mělo být. No, já jsme byli u toho hlavního vstupu. Tady je 6. A tady je 7, takže to musí být někde tady. Teoreticky. Sedm, pět, jedenáct, devět, takže to musí být tady v tom. Ale jako jak se na to dívám, ta osmička tam prostě není. Jsme u té skupiny 8. Konečně. A je to hrob jistě. To taky vysoký čísla, no. To je několik řad. 241. To je tady celá, jak ti říkám, to je celá skupina. Je prostě, to musíme projít jednotlivý uličky. To je moc blízko, to budeme ještě trošku dál. Ne, tady bych to pošel. Ale to jsou ještě vysoké čísla. Tady je 500, tyjo, tady je to jsou vysoké čísla. To bude někde to. Takže ještě. Tady. 266, takže tady někde.
273, to jde nahoru. Takže ještě. 199, takže tady. Tady to. Ještě 10, takže to bude tady někde. Jan Ledvina, no tak to není on. Je to někdo jiný. 98. Tak to není. Tak takže to, lidi, bohužel. Tak to nebude, to není on. Jediný Jan Ledvina, on tady na hřbitově v Brně vůbec. Tak databázi to, hřbitova je pouze tady ten. Jiný Jan Ledvina není. Te toho rozprášili. Ale i kdyby ho rozprášili. Oni mají v databázi i rozplitovou vloučku a tam mají napsaný hledání na rozptilu, jako toho zemřelého. A tam Jan Ledvina žádnej není. To je jedině, že by ještě ležel tam. Jedině, že by ležel ještě na pitevně. Tak dlouho, jo. To je jako, tak když není na rozptylové loučce a není nikde na nikde po hřbitově, tak musí ležet jedině tam. Jako když... Myslíš si, že by tak dlouho byl v mražáku? To je jako, to je logický. To je, když tvrdíš, že není. Když mají data... Jedině Ledvina Jan, který mi to našlo, je tady ten. To je tady, když není na rozptylové loučce, když není nikde v registru, to znamená, že musí ležet tam jedině. Takže ho asi zatím neumístili nikde. Možný to je, no. Takže lidi, vidíte to ještě jednou, že fakt to není Jan Ledvina, který ho hledáme. Ale někdo tady byl přece jenom, je tady svíčka, druhá svíčka. Nebo, jako, to je podle manželka a manžel. 2000, jo, tak to vypadá. To je manželka 2002. A manžel, no. Ano, to vypadá. Ale ta se dožila hezkýho věku. A i jako on, jo, 1911, 1913 a až do roku 2002, ty vole, tam... To je jako jediný vysvětlení je, že prostě tady není na rozptylové loučce. Není nikde. To znamená, že leží ještě na že ještě leží někde jinde. Já jsem hledal všechny zbytový po databázi v Brně. Všechny městské části, co a jsou. Nemůže být v mokré. Mokré mě trvala, co by tam dělal. Jako? Tedy ne, není. On měl Husovu potom už. Protože on měl tu Jeronýmovu a on potom pak tam mu to zrušil a měl už Husovu. To znamená, že jsem si říkal jsme v těch Židenicích, jo? Ale tam to je taky někdo jiný. Takže žádná rodina Ledvinová z jeho rodiny, jak jeho otec, který byl tady, teda tady měl urnu, to se jedno byl s Ledvajzem. To tady měl urnu jeho otec, ale ta už taky podle mě není tady. Protože tam není ani číslo, ani nic. Té urny. Jo, je tam jenom prostě Josef Ledvina. To je tady prostě jediný svět. Takže my nevíme vůbec, kam ho dali, nebo co s tím udělali, protože jině v databázi není. To jestli není v databázi, tak musí ještě ležet tam. Jestli není v databázi. Není. Říkám, jediný Jan Ledvina, který mi to našlo vůbec všech hřbitov v Brně, je pouze tady tenhle. Jiný Jan Ledvina neexistuje na žádném hřbitově. Není, prostě není. Takže lidi, bohužel, no. Takže jsme furt na stejném bodě. Nenašli jsme nic. To je ale jedině, že by ho pohřbili pod cizím jménem. Jo, že by ho někde umístili jako... A teď volali policajti a věděli, o koho jde. Přece. Tak museli vědět, že se jedná o Jana Ledvinu, ne? Ale jako tak když není nikde, to mě teda řeknu, kde je? To je ten otazník, který nevím. To je teda logický,
No zamyslí. Zamyslí se. Jako zamyslit se můžu, ale to mi stejně se můžu mít zamýšlet, jak chci. Ale tady jediný, kdo by nám to asi pověděl, je ten Vlasta Ledvina, tyjo. Ne, on se nejmenuje Ledvina, on se jmenuje Hajduk. Vlastimil Hajduk. To je jediný, by to věděl asi nejspíš, no. Co s ním udělat nebo neudělali, ale kdyby byl rozptýlený tady, tak musí být v databázi rozptýlu a tam není. Tak. To je jedině, že by ho neuvedli, že by si nepřáli ho nikde uvést. To se mi nezdá zase. Nebo že by jako ho... pokud o něho neměl nikdo na zájem, tak je to úplně jedno, jo, ale přece i tak by měl být v databázi hřbitova, že tady fakt byl. A to je jako... Jako já si myslím, že podle mě jim leží ještě mražáků. Jako to je jediný. Ale to by to zopíšiš, ty si myslíš, že jako na vlastní náklady státu by oni ho měli furt takhle člověka, který je nežádoucí, furt v mražáku, jo? Jako, tak... Se mě nezdá, ty. No každopádně jsme furt na stejném bodě už od toho června. Říkám, jediný Jan Ledvina vůbec, ale v Brně je jediný Jan Ledvina pohřben, který existuje na hřbitově tady, nikde žádný Jan Ledvina není. To je další možnost, že si nepřádí, aby byl uvedený. A když o něho nemění to zájem, prosím tě. Ale to je jako, když u něho někdo, jako chápeš, tady. Uvedený. Jako uvedená, vem si to, že to není jako uvedení, ale to je spíš jenom vyhledání toho dotyčného mrtvého, kde skonal, jako v tom, kde ho dali. V tom, jo, jestli skončil na rozptýlu a byl rozplášený do země, tak tím pádem by tam stačilo, by tam bylo Jan Ledvina, jo, je na rozptýlu rozplášený. To jestli je udaný nebo neudaný, to je úplně jedno, protože to je jenom rozptýl. Ale tam daný Jan Ledvina není a to není pouze jenom tady. Tak potom, tak kde je? Potom kde je od toho června, co ho tam našli, kde je? No. To je právě ten otazník, který jako... nevíme a nevíme vůbec nic. A otázka je, jestli si ho taky může být, mohl ho ten pohřbit v tom, v Adamově. V Adamově už není ten Hajduk, už dávno. Tak nevím, ale podle mě, ale zase... Já si myslím, že Hajduk zase peníze neměl, takže já si myslím, že svého vlastního bráchu tyjo, ani nepořbil, jo. To bylo podle mě na ten stát, ale i tak přece oni ho museli uvést, že tady někde byl, něco se s ním muselo stát, tyjo, přece jít. Někdo přece z kamarádu nebo tak by chtěl vědět, kde je, tyjo, a nikdo nic neví. Tyjo. Ale tady to už nevíme nic od červy. Tady to, jak ti něco řeknu, tak kdyby nezavolali ty pořádky. No tak nevíme do dneška nic. Ten nevíš nic. Tak dnes si budeme myslet, že s těma nemluví dodnes. Ano. Jo, že kdo ví, kde už je, jo, ale nebudeme si myslet, že je mrtvej. Kdyby nezavolali, že jo, tak nevíme nic, to je pravda. Říkám, ale... Je to zvláštní, jo, že po Ledvajzovi vlastně o té smrti se shledla zem, že o něm nikdo už nic neví. Řekli policajti úplně nějaký nesmysl, kde se zabil a kam ho dali, to taky nikdo neví. Nebo co s ním udělali, tyjo. Jako rozumný vysvětlení je, že ho na náklady státu spálili, ano. Ano. Ale přece musí být v databázi hřbitova, i když ho na náklady státu spálili, to je úplně jedno. Přece muselo být někde ten popel, tyjo, přece jít. Ale když není v databázi žádné, tak nemohl ani za života žít ten člověk, protože není vůbec nikde. Něco jiného by bylo, kdyby ho nikde nenašli, nebo někde skonal a zůstal tam. Nezáleží, jestli jako měl
jestli měl, když mluvil s tím Michalem, kdo ví, co toto, to, to. Kdo ví, jestli měl novou občanku. Ale věděli, kdo to je. Ale jako chápeš, ale jestli... No občanku určitě nevím, jestli měl. Ale jestli měl, kdo ví, co mu tam nechal napsat, určitě mu tam nenechal napsat Husovu. Kdo ví, co mu tam nechal. Husovu mu tam nechal napsat, toho nemůže, tyjo, protože věděl, že Ledvajs má exekuce. To si zase Michal nelajksnul. A já si věřím, že on, já si naposledy pamatuju, že občanku neměl. Já jsem mu tolika říkal, udělej si občanku, ale on neměl ani rodný list. Ale tak ho nemohli pohřbít. On neměl ani rodný list. Ale tak ho nemohli pohřbít. Jako pokud neměl... Ale jak to, že ale zjistili, o koho se jedná. Ale nemohli ho pohřbít. V tom případě ani, že ho nemohli ani rozptýlit. Tak myslíš, říct, že do dneška leží v márnici, jo? Já si myslím, že jo. Že márnicí je málo, prosím tě, že by tam měli ale nějakýho... Ale jako logicky, když se zamýšlíš, tak neměla rodný list. A bez rodného listu nemůžeš umřít. Když tak neměla... třeba to žádali potom Hajdukovi, aby... Že on byl rodinný příslušný, tak nevíš. Ale neměla rodný, ale přece, když jdeš s rodným listem... Podle mě, jestli Hajduka... informoval, on musel podle mě identifikovat to tělo, ale když policajti navolali ve středu a věděli, že se jedná o Ledvinu. Ale jako chápeš, ale nemohli ho pohřbit, když neměl rodnej list, tak ho nemohli pohřbit. Takže tudíž ho nemohli ani rozptýlit, protože na základ... Takže jak ho mohli spálit, ale může by ta urna doví, kde je ještě dneska. Ale... Protože bez rodného listu, to si pamatuju, ten bába, že neměla rodný list, tak se jí musela udělat rodný list, kdyby náhodou umřela, tak musela mít rodný list, protože když umřeš, tak z rodného listu, dobře, ale... ti musí ho vystavit úmrtný. No to je jasný, ale že se vyhrají rodinu. Ale to nemá nic společného s rodinou, když ten člověk nemá... Ale jak to musí přece udělat? Přece ho nemůžu mít furt v mražáku. Ale nejde to, protože to by s ním musel jít, to by musel mít nový rodný list. No dobře, ale přece musí, že zase rodina identifikuje. Ale to nemá nic společného, že ho rodina, oni akorát řeknou, ano, že je to on. A to je všechno. No jo, ale tak, prosím tě, nemůžu mít mražáku tady půl roku, pomalu. To je pokud nemáš rodnej list. Ale pokud oni nikdo neměl zájem, jako možná, že ho spálili a nikde to neuvedli, ale... Ale i bys tak nemohli bez rodného listu. Ho nemohli bez rodného listu spálit. To mluvíme prostě, že my jsme slepí, my nevíme nic, jo? My nevíme už nic od toho června. To nejde. Takže my nevíme vůbec, kde... To nejde o to, že ten umrtný, ty stejně musí někdo převzít. No a sebevrazi, kteří nemají rodiny, tak co s nima dělají? My neříkej, že to mají zacpat, víš, kolik je sebevrahu za rok, prosím tě. Ale to je sebevrah má... Nebo co dělají teda s bezdomovcama? Když jsou na ulici a skonají, tak to taky spálijou, ne? A ty taky určitě nemají rodný list. Tak ty jsou podle mě vedení ještě než když byli bezdomovci. Takže musíš mít rodný list? Jako? Jako, když si to vezmeš, tak každý musí mít rodný. Jako stává se, že když někoho najdou, neví ani o koho jde a hledají rodinu. Aby zjistili, o koho se jedná. Ti policajti, kteří nám volali, oni věděli, o koho jde. Tím pádem, a věděli, že bydlel u nás, tím pádem oni museli zjistit, že u nás aj bydlel. Takže museli vědět vůbec, o koho se jedná, že jo. Je možný, že už Ledvajs tu občanku měl, že jo, neviděl jsem ho půl roku. Ale i tak, i kdyby měl občanku, a ne, by si musel udělat... Rodný list uděláš si, ale musíš mít dva svědky. Ano. A ty určitě měl. Ty určitě měl, jo. Takže si udělal rodný list, pak si ještě udělal občanku. Protože přece, když tě někde byl na ubytovnu, musí mít občanku. Tak to jo. No, takže on tu občanku podle mě mít musel, když šel pak do toho Kuřimi.
to záleží, jestli tam vůbec šel. Tak asi tam byl. Ale jako byl tam asi v té Kuřimi, jo. Ale občanku asi měl už. Jako říkám, půl roku jsem ho neviděl, když mě to říkal v prosinci naposledy, že nemá občanku. Jo. To je jako ten Michal by ho ubytoval bez občanky. Jestli dělá nějaký toto, to je ten by ho ubytoval i tak. Jo, já si myslím, že už tu občanku asi měl. Že když se věděli, o koho se jedná, tyjo, tak asi tu občanku už měl. Ale každopádně, jako, tak to podle mě musí být, to je jako, když chápeš, když o něm není nikde záznam. Není. Jo, nikdo neví nic, prostě. Jo, kam ho dali, kam ho rozprášili, nevíš prostě. To je všechno, tyjo, že naše jenom domněnky, ale nic jiného. Tam nic jiného není. Že by ho prostě jenom tak bez toho, bez nějaký zmínky. Jako oni jako ze zákona to jenom říkají rodině, že jo, takže my a všichni ostatní prostě, jo, nemusí vědět, kde nebo co se s ním stalo, jo, to nikdo vědět nemusí. To jo, je... ale je to nevýhoda, je to hnusný, je to nevýhoda, protože jeho kamarádi nebo nejbližší takový ti, jo, neví ho vůbec nic, protože ze zákona prostě je daný, že jenom rodinným příslušníkům, jo, dají vědět, nebo prostě jim řeknou, co se s ním bude dít, ten nebo druhej, tohle. Ten jeho bratr taky nic nevěděl. Ale ten se o to nezajímal, tyjo. Já jsem mu říkal, já jsem mu psal a tam zavolá na tu služebnu a zeptá se na to. Prej, až se mě ozvou sami, pak s tím něco začnu dělat. Oni se mu neozvali, protože jestli sehnali toho nejstaršího bráchu, tak informovali jeho. Protože tvrdila mi, jak jsme tam byli, tak ona tvrdila, že u toho Hajduka policajti byli, tak nevím. Že tam prej policajti byli. Jako oni, on mohl jako jim to, oni mu to přišli třeba oznámit a to bylo všechno. Ano, oni... On jako mohl říct, že nemá zájem, nebo na toto a čau. Ale to by stejně musel, to by policajtům nemohl říct, že nemá zájem. To by ho museli pozvat na tu pitevnu, jestli je to on. Ale když už ve středu věděli, když nám volali, že to je on, to mi se říct, že už to Hajdouka, proč by teda, když si zamyslíš, taková věc, jo. Kdyby kontaktovali Hajduka ještě dřív, tak proč by kontaktovali ještě Pakostu, kdyby už věděli, o koho jde. On nemohl kontaktovat Hajduka, když volali k nám domů. A ptali se Pakosty na to, jo. Tak jako, podle mě nekontaktovali nikoho. Co bylo po tým? Je možný, že už kontaktovali toho Hajduka pod tím telefonátu od Pakosty, protože Pakosta mě tvrdil, že měli ještě volat. Už nevolali. Takže je možný, že pak se skontaktovali s někoho z rodiny a vypadá to na toho nejstaršího, nejvlastního bráchu. Ale zase, když je nevlastní, tak to nemá jako... Jako nevlastní, no. Jako nevlastní. Matka tvrdí moje, že když je to z matky, tak je to jako kdyby furt vlastní. Ale když je to nevlastní. Když je jenom otec, jako. Když je jenom otec prej, jinej, ale je to z matky, tak seš furt jako kdyby vlastní. No já si nejsem tak úplně... Já jsem se díval na internetu, na ty pojmy tady toho, a právě, že něco na tom tam bylo napsané, člověče, já jsem na to čuměl. Já jsem to taky tomu nevěřil. Jenom kdyby otec tvůj si vzal cizí matku s dítětem, tak je to pro tebe nevlastní. Ale pokud se jedná o tvůj máti a vynusila to ona, tak je to tvůj furt vlastní bratr nebo sestra. Já jsem se toho taky byl blbej. No. Takže víme co a nevíme nic teď. To už se bohužel nedozvíme. No, když se nedá spojit s tím Hajdukem, to je pak problém, no.
není na Facebooku. No je na Facebooku, ale nechodí tam. Má tam dva profily a nechodí tam. No. Já. Jo, toto.